Ahoj sportovci, zdraví vás Lukáš Rohan. Letos jsem zažil v Tokiu svoji olympijskou premiéru. Dá se říct, že odmala to byl můj sen a rozhodně sportovní cíl, pro který jsem se vždycky a každý den snažil dělat maximum. Věřím tomu, že to tak máte i vy a třeba příští rok v Olomouci by se ten olympijský sen mohl splnit právě vám. Doufám, že proto uděláte maximum a že se budete snažit a třeba se tam potkáme. Mějte se fajn, sportujte, bavte se tím. Zdravím vás, čau. Zdravím vás všechny, milí mladí sportovci a sportovkyně. Každém z vás dřímá nějaký ten talent. Někdo krásně maluje, zpívá, tančí, někdo má prostě šikovné ruce a rád tvoří. A někdo, třeba právě vy, je tělem i duší sportovec. Každý talent je třeba podporovat, rozvíjet a dát mu možnost vyniknout. Pohyb považujeme za nedílnou součást života. Je skvělým důvodem pro posouvání hranic výkonů, pro získání uznání, ale i slávy. Všem našim sportovním nadějím, nejen z Kraje Vysočina, které si připravují na olympiádu dětí a mládeže, držím palce. Přeji vám radost úspěchů, nejenom mezi startem a cílem.